Michaela Olšoková, Michelle Karviná. Taky zkušená solistka. To byla Michaela Olšoková s Michelle Karviná jako startovní číslo 5. Dynamické vystoupení. Mm-hmm. Řekla bych nicméně o něco méně dynamičtější než veškeré ostatní Michelkovské choreografie. A to se mi naopak líbilo. Velmi povedené choreografie, kterou si podle jejich slov tvořila sama. Nicméně mám pocit, že Michelle se dnes potýká s malými problémy s hudbou. Už dnes po druhé tam byl takový zásek, tak uvidíme se v to. Soutěžící žádným způsobem nepoškodí. Pokračujeme startovním číslem 6. Veronika Pietrová.